Tak, vítejte zase zpátky u Stardew Valley. Přečkal jsem zimu. Já se navěštkněte úplně. Vydělal jsem asi 300 000 za zimu, protože jsem sklízel v oridžovatelný semínka zimní, který jsem si sázel. Mimochodem jsem taky sklidil tady asi 100 iridiových vín ze Skaramboly. Vidíte, že mám dost peněz. A teďko mám několik věcí, které se snažím udělat. Za prvé tady sklidím ještě všechno to víno. Za druhý, tady se můžete podívat se na věci, které tady mám na prodání. Jasně, mám tady laníže za 260 tisíc, mám tady ty iridiový vína za 486 tisíc. Pak ještě nějaký drobnosti. Takže já nejdřív tady ten... Jo, až to jsou nesklizené věci. Takže, co bude cílem dnešního videa, proč ho vůbec dělám? První věc je, že si postavím takový ty dva obelisky. A mimochodem to znamená, že tady ty věci potřebuji odstranit. Chci si postavit dva takový ty obelisky teleportační. Asi si postavím jeden a druhý, něco takového. Nebo že bych si postavil... A asi se chci tady někde postavit. Asi tady... A na ně neuvidím, co. Asi tady se postavím. Tady a tady. A druhá věc je, a to vypiju kafe, ať se hejbu rychlejc. Co to je za hru? Když napíšeš vykřičník Stardew, tak to zjistíš, že to Stardew Valley se to jmenuje. A druhá věc je, na to se můžeme rovnou podívat tady, vzhledem k tomu, že začal, sakr, to neprojdu. Vzhledem k tomu, že začal třetí rok, tak se mi tato dědečková svatyně, nebo jak se to jmenuje, aktivovala. A ku podivu rovnou se 4 svíčkama. Tohle je totiž, ten počet svíček je závislý na hromadě věcí, mimo jiné na vztazích s lidma z vesnice, na penězích, co jste vydělali a tak dále, na nalezených artefaktech podle mě tak. A právě když jsem hrál Stardew Valley posledně, tak se mi to nepodařilo, měl jsem jenom 3 svíčky a teď už tady jsou 4. Co má to kliknout, co to udělá? Čekej mě za úsvitu 3. roku, děláš, jasně, a teď, hej, socha dokonalosti, tohle jsem ještě nikdy neměl. Svatyně, jste našli zvláštní sochu svatyně dokonalosti, vyrobená z ryzího iridia. Tak. Sklidím všechny tyhle drobnosti. Hop, hop. Jo, mimochodem vidíte, že tady je strašně moc brambor na sklizení, jsou to nějaký velký květáky. Tady nic není. To nevím, jestli jsem vám říkal, ale udělal jsem takový podle mého názoru geniální systém, že ovoce sklízím jednou za 2 dny. Což mimochodem je i doba, za kterou se udělají houby jednou za 2 dny. Takže vždycky, když jsou na stromech 2 ovoce, tak já vím, že mám jít sklidit houby. Tak to je taková pomůcka pro mě, jinak tady zase vezmu starověký ovoce. Musím už dát tohle. Tady vezmu třeba tohle starověký ovoce a tu iridovou sochu, nebo jak se to jmenuje, socha dokonalosti. Kam já ji můžu dát? Sem, nebo? Já třeba sem. A ona podle mě každý den udělá, vám dá nějakou vzácnou věc. A myslím si, že to funguje takovým způsobem, že každý den, když má někdo narozeniny, tak vám to dá předmět, který ten člověk, který má narozeniny, miluje. To znamená, dávám to největší bonus na vztahy s ním a udělá to takovýto srdíčko nad ním. Díky za follow. A jinak to dává nějaký vzácný materiály, nevím, jestli možná, že to dává i readům vždycky, něco takového. Ještě jsem ji nikdy neměl, tak schválně se na to podíváme. Já plánuju ještě přespat do zítřka, kdy si ty obelisky postavím, protože chci právě všechny tyhle ty věci prodat, všechny ty vína. Chci se zase pokouchat dokonalostí. Jo, jinak je tady strašně moc těchto věcí. No, tak to děláme. Sklidíme všecko. Vypijeme kafe. Tady je strašně moc jahod, to je kafe, úplně hrozně moc brambor. Já je nebudu sázet za normálních okolností, kdybych teďko nenahrával, tak bych... No, jenom pozbírám. Tak bych tam rovnou na ty místa těch brambor zasázel další věci. Ale když teďko streamu, tak aby vás to nezdržovalo, tak to nebudu dělat. Jenom pozbírám věci na peníze a bude.
Tohle to je podle mě asi dvojdenní sběr. To znamená, že ty prasata to za dva dny vyprodukovaly tohle. Jsou tam i nějaký vajíčka vevnitř, kachně na to kašlu. Na slamenou vlezu dovnitř, abych vám to ukázal. No, něco tam je, ten. To není podstatný. Tak. Další laníč, no dobře. Ještě jsem blízko. Žížali jsou mi jedno. Tyhle ty věci budu muset odendat. Takže jak to udělám? Tady hodíme věci, které budu chtít prodat. Takže tohle, tohle. To je mi jedno. Tohle, dřevo je mi jedno. Převoráme sem. Teď kopnu sklízet věci. Mám tam mod. Když dáte vykřičník stádu právě, tady. Ty jak tam napsal. Tak, tam vám to dá i seznam modů, který používám. Tohle to je mod sklízení kosou. A je to naprosto geniální. Myslím si, že klikání na jednotlivé věci je fakt oprus, tohle to je výborný. Prostě jedním seknutím se schopný sklidit třeba 10 jednotlivých věcí. Hele, tam jsou ještě nějaké věci. Jsou potřeba tohle. Pijeme kafe. Protože když máte kafe vypitý, tak nejenže rychleji schodíte, ale i tam je podle mě nějaký rychlejší refresh toho času mezi třeba jednotlivýma švihama. Takže jste schopni rychleji zkosit. Mimochodem jsem zjistil, že Kit Harington a Rose Leslie, myslím, že jak nějak se jmenou, že asi měli včera svatbu, což je, pokud nevíte, Jon Snow a Ygritte z Game of Thrones. To je vtipný, že se vzali v reálném světě. Už to skoro je. Jako představte si, že byste tohleto měli sklízet jednotlivě. To je hrozný. Je to naprosto geniální. Tak, schválně, kolik jsem čeho získal. Získal jsem obyčejný brambory za 5000, lepší brambory za 17000 a nejlepší brambory za 48000. Tak, potom tady jsou nějaký ještě marmelády. Tam jsou obyčejný medy, jo. Já přemýšlím, že možná nebudu sklízet, protože ten Blue Jazz, tohle to je Blue Jazz. A to sklidím, ať to prodám, je to vyřešený. Protože co se sklidí za med, se, díky za follow, to se neřeší ve chvíli, kdy ten med je dokončený, ale ve chvíli, kdy ho sklízíte. Takže kdybych tam například teďko měl mák, kdybych tam teďko měl mák, neboli teoreticky by ten med byl dokončený jako makovej med, ale vy jste ho nesklidili a místo toho jste tam nechali vyrůst tulipán, tak přestože ten med byl dokončený na máku, tak byste ho sklidili jako tulipánový med. Trošku zvláštní. Kafe, jo. No a co já s těma bramborama? Já si prodám, co? Jinak. Přijde se pomalej. Všechno kafe dávám sem, tam jsem i tyhle věci, to si můžu nechat. Mimochodem jako rostou pstružiny a ty iridové pstružiny jsou fakt dobrý, jsou plus 65 energie. Tak se můžete podívat, že mám teďko tohleto kombo. Iridový pásek je prostě všemocný a mám lupežníků v prsten, což znamená podle mě, že příšery, který zabijete, mají dvojnásobnou šanci, že něco dropnou. Takže ten používám neustále a když jsem ve Skull kaverně a jsou třeba, je tam hodně takových těch velkých slizáků, tak se vyměním tyhle ten prsten za tenhle, je to. Tak, a já teďko tady budu chtít odstranit všechny tyhle věci. Fakt netuším, jak se mi to tam vejde. Tohle přijde pár diamantů. Jak pak je to velký, počkej, já tady zkusím vygooglit, jo, Stardew. Veli, jak pak se jmenuje ten totem? Co asi nemenuje totem, ne?
Mountain? Star the Mountain, to nechci. Jak pak se to jmenuje? Jak pak to zjistím? Teleport? Mě totiž zajímá, jak je to velký. Teleport? Je to krásně, udělá překlep. Teleport version. Warp totem? Hele, to už začínáme. Už začínáme blížit. Warp totem, return scepter. Koník, tomu jsem u Wizarda najít. Wizard, něco. Wizard Tower, to je ono. Jmenuje se to Earth Obelisk a Water Obelisk. Potřebuju na každý z nich potřebuju milion peněz, což teďko nemám, dohromady 2 miliony, to mám právě v té truhle. A potřebuju dohromady 15 iridiových ingotů, 10 Earth krystalů, 10 klemů a 10 korálů. Takže 3x3, jo, tak to je hodně v pohodě. 1, 2, 3, tak tady bude jeden. Tady udělám 1, 2, 3, tady udělám druhý. Takže já teď budu potřebovat tuhle tu truhlu přesunout. Co děláme? Tady je truhla. No, a to dáme třeba sem. Teď budu potřebovat všechno ten bordel z toho vzít. A dá to sem. Tohle. Jako králičí pracičku. Ještě nějaký borda. Tak, pryč. Je mi jasný, že pokud se tady někdo a netušíte, o čem tahle ta hra je, tak teď nemůžete úplně být v obraze. Tohle to je teď totálně ultra late game věc, kterou teď dělám, když už jsem úplně všemocnej a jenom se snažím ještě nějaké věci zkompletovat. Takže tohle to všecko funguje, to je dobrý. Takže já teďko tady budu chtít všecko prodat. Možná si jedno tohleto víno dám sem. Místo tohohle. Takže tebe prodej. Potom. Všecko prodáme to. Tady musím dávat trošku víc bacha, abych neprodal něco, co nechci. Kokos chci prodat takhle. A ještě všecko tohle. Hop. Prostě dá 330 tisíc. Škeble. Tak, to by měl být, nevím, 1 000 000, 2 000 000, něco takového. No a říkal jsem, že potřebuju nějaký věci na ty totemy. Potřebuju 10 těch krystalů. Potom potřebuju 10 těchhle mušlí. 10 těchhle věcí. Tu 15 ingotů. Vidíte, že se vám i rýdám totálně všeho na rozdávání. Mimochodem, bejt kamarád spam je fakt výborný, protože ona vám jednou za čas dá baterii. Můžu doporučit. Jo, mimochodem, můžeme se podívat, jak tady se vztahám a už mám fakt hodně lidí jak na té desíce. Tyhle ty dva by mohly pokročit na desítku v neděli při dalším resetu. Taky, no, nějakým lidem jsem ještě nedal všechny dárky, tak to nebudu řešit zase, když nahráváme. Takže já bych řekl, že mám veškerý materiál na všechno, co potřebuji. Takže teďko půjdu spát. Zajímá mě, jakým způsobem bude tato socha fungovat, jsem zvědavý. Všechno jsem vám snad ukázal, snad jsem na nic nezapomněl. Schválně, kolik peněz dostaneme. Necelý milion? Ha, to je celkem málo peněz. Tak se na to podíváme. 48 tisíc, 86 tisíc, 50 tisíc, 480 tisíc, 135 tisíc,
potom nějaký desítky tisíc, to je celkem nuda. A tady bude asi všecko o těch, čekaj, tady ještě 14 tisíc. No to jsou drobnosti všecko. A taky všecko jsou to ani, že? Pěkně. 1,3 milionů, tak 2,7 teďko. Je možný, že budeš stát stream až do noci? Spíš ne. To mě nezajímá, se mě tady nic nezajímá. Je spíš pravděpodobný, že budu hrát ten Siege of Dragonspear, ale to budu hrát mimo stream. Takže, a co to udělalo? Udělalo to Iridium, takže asi to skutečně, tahle sucha dělá Iridium. Jaký množství? 6 Iridia! To je drsný. Demetrius mi tady něco dal. Tak to je pro mě už bordel. Žížaly jsou mi jedno. Co to je? Ty půjdeš sem. Takže já si teďka vypiju kafe. A vidíte, to je ten důvod právě, proč je správně vždycky zasázet, protože každý políčko, když na sobě nemá zasázený věci, tak má pravděpodobnost, že takhle decayne. Tak, jdeme k Wizardovi na koni. Ještě se podíváme čistě pro zajímavost, jestli náhodou. A tady v tom skleníku nejsou skoro ancient fruity. Hele, ty blue jazzy dospěly. To mimochodem znamená, že kdybych s tím medem nespěchal, tak bych na něm viděl asi víc. A zase za normálních okolností bych sklízal tyhle ty pstružiny. To je jen skřem, protože přestože už mám všeho dost, tak sklízení pstružin mě ještě baví. Tyjo, tady jich je, vidíte to? Takže Wizarde, postav mi prosím tě dvě věci. Obelisk země postavit. No, a co dáme kam? Sem dáme zemi? Sem dáme pláž? Sem dáme zemi? Je tam? Za milion. A? Ha, si můžu dokonce dva postavit. A obelisk vody postavit. No jako... Je to hotový. Mimochodem mám vrátit žezlo, takže teď už ani nepotřebuju... Kde pak je tady? Už ani nepotřebuji jezdit domů, prostě se teleportnu domů. Pink! A teďko se můžu třeba teleportnout na pláž. Pink! Tady na pláži můžu něco sebrat. A ve chvíli, kdy si řeknu, že chci do hor, můžu dát pink! A do hor! Pink! Sakra, jsem zmáčkl špatný tlačítko. Pink! A je to, a jsem v horách. Takže teďko mám teleport téměř kamkoliv, fakt jako instantní. To je dobrý, to se mi fakt líbí. Tak to asi všecko. Mám 460 tisíc, já si myslím, že jsem fakt dosáhnul asi už úplně všeho, co jsem chtěl dosáhnout ve Stardew Valley. Jasně, jsou tady věci, které bych mohl udělat. Všechny ty vztahy dát na desítku nebo osmičku, co je maximum pro daného člověka. Jasně, jsou tady nějaký sbírky, co můžu prodat, co můžu ulovit. Na všechny minerály, to je dost dobrý. Tady ty jílat, na ty úplně kašlu. Úspěchy, já to bych taky nějaký mohl zjišťovat, ale asi už na to budu kašlat. Myslím si, že teď mám hotový všechno, co jsem ze Stardew Valley chtěl udělat. Takže já se na tuhle tu hru asi teďko už vykašlu. Uvidím, jestli náhodou zanedlouho vyjde Stardew Valley 1.3. Tak jestli si ho nezahraju s někým, protože to je multiplayer. Ale asi jsem teďko celkem nabažený Stardew Valley, takže spíš ne. A vrhnu se na ten Siege of Dragonspear mimo kameru, nebo aspoň budu znát ten příběh a potom pojem nás na Baldur's Gate 2. Tak jo, děkuji vám za pozornost a čau.